jsme se tady dneska sešli, aby jsme pomohli sociálním pracovníkům občanských poraden lépe komunikovat. Aby jsme jim pomohli zvýšit jejich renomé, to, aby se o nich více hovořilo. Jste profíci, ty práci rozumíte a umíte o ní mluvit. Akorát musíte prostě samozřejmě získat trošku víc odvahy. Samozřejmě často to obava je, a když si pamatuju, když první zkušenost jsem šel do médií, tak jsem měl taky velký strach, co se bude dít. A myslím si, že prezentovat se je důležité, protože ty poradny pak mají možnost lépe seznámit veřejnost s svojí prací a s tím, co, jak jsou užitečné a co všechno umí a dělají. Je určitě důležitý tím sociálním pracovníkům jako ukazovat to, jak ta spolupráce s těmi médiem může fungovat a i to předávat jim za naše know-how, protože oni dost často se jakoby úplně trošku neopodstatněně toho bojí a myslím si, že je to velká škoda a že oni sami dokážou velmi hezky o té práci mluvit, takže jenom je potřeba jim tomu ukázat ten rámec, jak třeba ty média fungují. Přiznám se, že novináře úplně aktivně nekontaktujeme, že spíš reagujeme na to, když osloví nás jako poradnu. Možná máme takový pomyslný šutlík témat s kolegyní, které si říkáme, to by bylo fajn, jako někam napsat, někam zveřejnit, ale tak každodenní zátěží té práce, to přímo práce s těmi klienty, nám trošku na to chybí energie. My jsme se jim snažili vysvětlit, aby se nebáli udělat ten první krok. Pokud ten první krok neudělají, tak se nikdy o té jejich práci hovořit reálně nebude. Myslím si, že ta naše práce je velice přínosná a myslím si právě, že je hodně jako neviditelná. Ti lidé prostě přijdou, některým si jako z nich pomůžeme, některým řekneme nějaké informace, vlastně spoustě těch problémů úplně předejdeme, takže ani nevzniknou. Mně připadne, že taky se mnoho lidí nedokáže představit, co vlastně sociální pracovník nebo co ta pozice znamená. Třeba v zahraničí je ta profese jako úplně jinak vnímaná a u nás je vnímaná jinak, ale bohužel tím negativním způsobem, že se o ní tolik nemluví. Možná ty sociální sítě můžou být takovým prvním kanálem, kdy začít trošku dělat tu osvětu o té sociální práci. Myslím, že to je důležité. Myslím si, že jsou témata, která fakt můžou být specifická přímo pro ten region, kde působíme. Pomohlo by to určitě prestiži, pomohlo by to i tomu, že by se o nás vůbec ti lidé dozvěděli. Přes tu důležitost a složitost té práce, která může být představena v těch příbězích klientů nebo klientek občanských poraden, může být ukázána i složitost té práce, která má pak přímou úměru samozřejmě k odměňování sociálních pracovníků. To, co dělají a to, co stojí za jejich prací, je nesmírné množství aktivit. Oni reálně o té své práci nehovoří a na to bohužel doplácí. My doufáme, že díky tomu, že začnou komunikovat s médii, začnou být na veřejnosti vidět, tak budou viditelnými a přestanou mít na sobě tu nálepku té neviditelnosti.